Dnešním hostem na Houseboatu je paní Klára Laurenčíková z vládního výboru pro práva dětí. Já vás tady vítám. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Dobrý den. Já jsem moc rád za to, že jste přišla a za to téma, o kterém se budeme povídat, protože já se přiznám, že jsem si myslel, že to je jako jasné a že to každý ví. A to jsem byl jenom v zajetí svého vlastního pocitu. A až několik komentářů pod různými rozhovory právě u mě na YouTubeovém kanálu mě dovedlo k tomu, že tomu tématu je třeba směřovat speciální pozornost. A tedy o co jde? Jde o vliv zážitků z dětství vlastně na celý zbytek života nás všech. Můžeme to teda se do tohoto tématu pustit. Já budu moc ráda, protože souhlasím s vámi, že je potřeba vysvětlovat souvislosti mezi tím, co se nám dělo a v čem jsme vyrůstali a mezi tím, jak se nám daří třeba v dospělosti a co žijeme možná i jako společnost. Mě tady nedávno právě seděl na rozhovor Lukáš Langmajer, slavný herec. Hromada lidí si myslí, že to je takový jako kluk, který furt jenom trousí vtipy. On to je velmi přemýšlivý chlap, on to je filozof a velmi upřímně, odvážně a otevřeně mluvil o tom, jak se jako pasuje s některými zážitky z dětství a jak vnímá odpovědnost sebe jako otce. A právě někdo v těch komentářích pod videem napsal, nímrání se v sobě, co to je za hloupost. Přece jediné, co se dá udělat, parafrázuji, je prostě otočit se a jít dál. A já jsem dlouho hledal slova, jakými bych na to odpověděl, protože prostě od něčeho se člověk nedokáže otočit. Něco se ze sebe zhodit nedokáže. Tak jak to vezmeme? Začneme od toho dětství? Můžeme. Tak co zážitek pro dítě? Vlastně víme, a je to teda opravdu potvrzeno mnoha různými výzkumy, vědeckými studiemi i dlouhodobými, víme o tom, že vlastně to, co zažíváme zejména v tom raném dětství, to znamená vlastně už v břiše u maminky, potom během porodu, krátce po porodu v těch prvních 3 nebo i 7 letech života, jednoznačně ovlivňuje to, jak budeme sami sebe vnímat a jak budeme taky vlastně vnímat svět a ostatní lidi. Ukazuje se, že vlastně všechny děti, úplně všechny na celém světě, mají naprosto stejné ty základní životní potřeby. Všichni potřebují být v bezpečí, potřebují mít nějakou blízkou vztahovou osobu, která se nemění, která je prostě přítomná v tom našem dětství. Klidně babička, strýček, nemusí to být mermomocí rodiče. V žádném případě to nemusí být vždycky rodiče, je to samozřejmě ideální, ale když se to nepovede, tak to může být nějaká jiná blízká vztahová osoba, ale je důležité, aby ta osoba s námi byla, aby byla přítomná tomu našemu vyrůstání, aby nám byla nablízku, když zažíváme těžké věci, aby se s náma radovala, když zažíváme ty dobré věci a hlavně, aby uměla dobře reagovat právě na ty naše základní vývojové potřeby. Vedle té potřeby vyrůstat v bezpečí a mít tu svoji stálou vztahovou osobu, tou další základní potřebou je nasycení vlastně těch potřeb nemít hlad, mít své pevné místo, mít bezpečný domov a také zažívat nějaké zdravé limity, zdravé hranice, které mi vlastně vytváří to bezpečí a jsou mi potom oporou v celém dalším životě. Ty limity, tedy i ve smyslu toto už se nedělá, toto už se nesmí, jsou důležité pro to zdravé vnímání sebe sama, okolí a podobně, že tedy limity mají být přítomné. Musí být. Opět víme už zase z mnoha různých studií výzkumů, že když ty zdravé hranice v dětství nemáme k dispozici, tak jsme vlastně v jakémsi vzduchoprázdnu. Ten svět pro nás není přehledný, je chaotický, je nesrozumitelný. A právě se vlastně dostáváme do situací, které nejsou bezpečné, protože ty limity nám vytváří vlastně určitý rám. Nějakých bezpečných hranic, v kterých jsme doma, v kterých vlastně můžeme i povolit, uvolnit se, protože ten svět vlastně uvnitř těch hranic je nám nějak známý, je nám nějak srozumitelný, naplňuje ty parametry nějakého bezpečí, předvídatelnosti. A my už dneska víme, že pokud děti právě třeba ty zdravé limity nemají v dětství přítomné, nemají ten dobrý kontakt, nemají ty dobré bezpečné vztahy, tak prostě vyrůstají v lidi, kteří nejsou připraveni na to zvládat různé výzvy, které sebou život přináší, umět pracovat se stresem, se zátěží, navazovat dobré bezpečné vztahy s ostatními lidmi. A hlavně mít dobrý vztah sám se sebou, vnímat sama sebe jako někoho, kdo má jasnou hodnotu, už jenom tím, že je, nemusí si ji zasloužit tím, že třeba plní nějaká očekávání nebo příkazy, rozkazy druhých lidí. Už jenom to, že sem stačí. Přesně. Ne, že až když něco udělám, teprve pak si zasloužím pozornost, pochvalu, přijetí. Přesně. A
vlastně i to, že třeba něco nezvládám, mám nějaké chyby, viděno optikou druhých lidí, je prostě normální, je to přirozené a mám nárok na to vlastně nemuset být dokonalý, nemuset právě naplňovat očekávání všech. Ani to vlastně nejde, protože ta očekávání jsou nekonečná a velmi rozdílná, častokrát protichůdná. A my to vidíme ve všech možných polích, kde děti vyrůstají, že třeba jenom v jedné škole očekávání učitelů leckdy jdou proti sobě, jsou velmi protichůdná, dětem častokrát nesrozumitelná a prostě nedokážou je všechny naplnit. A pokud za to zažívají třeba nějakou trestající kulturu, tak vyrůstají v lidi, kteří jsou zlomení, nejsou spokojení, nevyznají se sami v sobě, nevyznají se ve světě a prostě nezažívají radost z toho, kde jsou, že jsou a ani z těch interakcí třeba s druhými lidmi. Tam někde vzniká takový ten drát, kterého spousta lidí má v hlavě, který říká, ještě tohle musíš udělat, ještě tohle se musí opravit. Michelle Obamová, manželka Baracka Obamy, ve svém životopise psala mnohokrát omílovanou větu a zaslouží si to opakovat. Celý život mi připadalo, že nejsem dost dobrá. Jo. To je ono. Já myslím, že to je přesně ono. Zase ukazuje se, že když vyrůstáme v tom prostředí, které je bezpečné, stabilní, kde nás lidi mají rádi a kde nám pomůžou, když v něčem jsme třeba zrovna oslabení, něco nezvládáme, něčeho se bojíme, jsou nám oporou, tak prostě vyrůstáme v lidi, kteří jsou stabilní. Jsou emočně stabilní, silní, mají dobrý kontakt sami se sebou, věří v sebe a věří ve svět jako v místo, které je přátelské, kde vlastně je fajn být a žít a kde je fajn taky tvořit. A pokud ale vyrůstáme v prostředí, které nás trestá za to, že právě nenaplňujeme nějaká externí očekávání, že nesplňujeme nějaké požadavky na dokonalost toho, jak třeba máme něco nakreslit, jak máme zpívat, jak se máme pohybovat, jak máme fungovat ve vztazích s druhými lidmi. Vlastně pokud jsme tlačeni do nějakých šablon, které vůbec neodpovídají tomu, co my přirozeně cítíme a chceme vytvářet a do světa přinášet, tak velmi často postupně vlastně se zavíráme do sebe a začínáme mít pocit, že je bezpečnější být v sobě. Spoustu svých vnitřních impulzů radši skrýváme proto, aby nepřišel trest, aby nepřišel odsudek toho, jací jsme a co do světa přinášíme. A to je prostě strašná škoda, protože vlastně každý má nějaký talenty, dary, který můžou ten svět dělat lepším místem. A když je začneme v sobě skrývat a začneme vlastně se snažit jenom se trefovat do těch šablon a do těch očekávání, tak ta radost ze života prostě se zmenšuje a společnost pak je prostě nějak, tak mám pocit, jako zbytečně smutná. Je tu spousta lidí, který život nebaví a který vlastně se naučili prostě spíš být v nějakém ústraní a žít si svůj život tak trošku potají někde doma, než se dobře třeba propojovat s druhými lidmi a vytvářet něco dohromady. Mně přijde, že spousta lidí má takové to, život není hezký. Život je těžký, život nemyslí si, že to bude dobrý. A si říkám, on mnohdy fakt není lehký, tak proč je to ještě zhoršovat tím, že si to říkám. Chtěl jsem se pozastavit u jako konkrétních momentů, jak jste říkala, že tam někdy může přijít odsudek nebo trest. Tam je velmi důležité, opravte mě, nebo já si myslím, a jsem zvědav, co mi na to povíte, že je hrozně důležité, že trest nemusí mít jen podobu, nesmíš ven a přímým jako trestem, ale že ten trest může být i no tak se nad sebou zamyslit, co je tady blbě. To ti snad dojde. A nepřijde odpověď. Zůstane vyset. Je to tak? Je to ono? Já myslím, že obecně, vlastně pokud dítě učíme uvědomovat si důsledky svého jednání a chování a vlastně nějakým způsobem vysvětlujeme, co ta daná situace způsobila třeba i druhým lidem, co jsou důsledky toho, že si třeba tu novou hračku hrál si s ní způsobem, který ved k tomu, že se hrozně rychle zničila. A důsledkem je, že prostě teď třeba budeme muset našetřit na novou a bude to nějakou dobu trvat a ty si s ní teď třeba nemůžeš několik týdnů hrát. To je důsledek toho, že jsi si třeba s tou hračkou hrál neopatrně. Je skvělý, když já ti na začátku vysvětlím, jak se s touhle konkrétní hračkou zachází, aby to dobře dopadlo, ale pokud i tak se rozhodneš vlastně si s ní hrát způsobem, který je neopatrný, tak je jako fajn, když rozumíš tomu, jaký to má důsledky a pak se i učíš ty důsledky nějak unést. Ten trest je o tom, že já vlastně tě z pozice
autority, potrestám za to, že jsi něco udělal špatně, tím, že ti třeba řeknu, že se 2 dny nesmíš koukat na pohádky. Vůbec tam nemusí dojít k tomu pochopení toho, co jsem udělal špatně, jak to příště udělat jinak. A ani tam není to přijetí potom té vlastní odpovědnosti a ten trénink toho, že musím hold teď třeba trénovat trpělivost, abych se na novou hračku našetřil. Zároveň tam častokrát chybí ten zážitek, že když se něco pokazí, rozbije, tak já to můžu nějak napravit. Může se to nějak spravit. A já na tom nějak aktivně participuju. Vyměnit chybu za odpovědnost. Přesně, přesně. Sebevýčitku za odpovědnost. Přesně. Trest za vlastně chápání důsledků, schopnost umět rozumět tomu, proč se ty věci dějou, jak to příště udělat jinak. A zároveň tam jako chybí častokrát i ten zážitek, že já to můžu nějak aktivně spravit. Může tam dojít k nějakému návratu do rovnováhy. Ten trest nás jenom vede vlastně k pocitu selhání, k pocitu viny a k pocitu i určité možná podřazenosti vůči nějaké autoritě, která o mě rozhoduje a je tím soudcem, tím drábem, který vlastně rozhoduje o tom, zda jsem vinen či nevinen, ukládá ten trest, ale častokrát tam úplně vlastně minem tu příležitost k tomu učení, učit se z nějakých chyb a posilovat nějakou svoji dovednost, tu situaci třeba příště zvládnout jinak líp. Doříct, dovysvětlit a spíš nechat nést důsledky s možností mít na ty důsledky vliv, přesně, než přinést trest. Přesně. A za to se teď stane toto. Přesně. To už musí být, protože zase trest, ale někdy má své místo. Jde o to, vlastně jak kdo vůbec to slovo trest chápeme a co pod ním máme za obsah. Já si pořád myslím, že je téměř většina situací v našem životě, kdy místo trestu je možné nabídnout tenhle přístup. Pojmenovat, kde se stal problém, společně pochopit, co příště dělat jinak, dát šanci to nějak napravit a možná dát i nějakou podporu pro to trénovat si to jinak, třeba s někým v zádech, kdo mě v té situaci třeba podpoří příště. Já vlastně nevěřím na trestající kulturu. Myslím si, že vlastně přináší mnohem víc jako negativních věcí do našich životů, než abych nějak rozuměla tomu, co má být ten přínos. Myslím si, že i třeba lidi, kteří jsou opravdu potrestaný tou nejvyšší mírou, třeba uvězněním, tak častokrát mluví o tom, že jim v dětství tohle chyběl, že jim jednak chyběla ta dobrá podpora, láska, ty dobrý bezpečný vztahy. Nenaučili se právě třeba zvládat spoustu výzev a překážek, nést odpovědnost, rozumět vůbec důsledkům třeba různých činů. A vlastně v tom vězení mají čas na to o tom třeba přemýšlet. Nicméně ten samotný trest, to uvěznění, nutně nemusí vést k tomu, že vlastně si tyhle věci sám o sobě všechny pojmenuju, rozklíčuju, co se stalo, proč, a že se hlavně vytvořím ty nové kompetence, nové dovednosti, jak třeba příště ten svůj život, který je nějak zašmodrchaný, složitý, řešit líp a jinak, než jenom, že třeba překročím nějaký legální hranice toho, co dělat, když nemám peníze, nebo co dělat, když jsem naštvaný. Takže chci jenom říct, že ten samotný trest, kde chybí to pochopení těch příčinných souvislostí a kde chybí to rozpoznání vlastní odpovědnosti a kde i chybí to objevení toho, jak příště jinak, tak si myslím, že jenom ten samotný trest nefunguje, že nepřináší nějakou opravdovou změnu přístupu třeba k nějaké té problematické oblasti. Vy jste teď úžasně propojila to dětství s tím životem v té dospělosti, právě s tím důsledkem těch dětských zážitků. Mě z toho jako působí, na mě z toho, co říkáte, že v mnoha ohledech se tady bavíme o dovednostech. Že to jsou normálně věci, které se lze naučit. I v mnohem pozdějším věku. Nebyli jsme se to naučit v dětství, ať už to dítě to nedělá vlastní vinou, prostě okolnostmi, tak v dospělosti nebo v jakémkoliv dalším věku se hromada z těch věcí dá normálně naučit, objevit, rozpoznat, osvojit si je. Je to tak, velká část věcí, které jsme se měli naučit v dětství, ale neměli jsme třeba od koho, nebo neměli jsme proto nějaké dobré bezpečné prostředí, tak se dá trénovat naštěstí v tom pozdějším věku. My už víme, že i děti, které žily v opravdu hodně trýznivých podmínkách, mohou žít dobrý život, pakliže se jim dostane potřebné podpory a pomoci někde po té cestě, třeba od dobrého učitele, nebo trenéra v nějakém sportovním oddíle, nebo od blízkých přátel. Nicméně je určitě potřeba říct, že to rané dětství
Pokud vlastně je spojeno jenom s tím opravdu trýznivým zacházením a jenom s tím opravdu hlubokým dlouhodobým stresem a strádáním, tak některé věci se dohání hrozně těžko. Myslím si, že třeba ta základní potřeba vyrůstat v bezpečí a mít ty své blízké pečující osoby, vztahové osoby, to je něco, co už víme, že se dá dosytit v pozdějším věku jen velmi omezeně. Nicméně, pokud vyrůstám v těch těžkých, složitých podmínkách, zažívám třeba právě to časté trestání fyzické, psychické, rodiče mě neumějí dát podporu, blízkost, dobrý kontakt, a já se v důsledku toho třeba nenaučím zvládat stres, zátěž, funguji v tom módu útoč nebo uteč, když se na mě valí nějaké těžkosti, nějaké stresové podněty, tak jednoznačně můžu i v tom pozdějším věku trénovat něco, čemu my říkáme schopnost seberegulace, práce s vlastními emocemi, práce se stresem, rozpoznání třeba nějakých mých automatických reakcí, které třeba mě vedou k tomu, abych násilí, které jsem zažíval, abych ho jenom poslal dál. Pokud jsem ve stresu, pokud jsem přetížený, pokud jsem nejistý, třeba v nějakém budoucím dospělém vztahu. A my už víme, že jsou různé metody, formy terapeutické práce a různých specifických programů, které mě učí, mě jako úplně nedokážou stoprocentně dosytit ty moje hluboký, nenaplněný dětský potřeby, ale učí mě rozpoznat, kdy ten vnitřní impuls mě vede k tomu patologickému chování, jednání vůči druhým lidem a zastavit to. A najít třeba nějaký náhradní způsob, jak v té situaci velkého stresu si můžu ulevit, aniž bych tím zranil a poškodil někoho jiného. Takže máte pravdu, že řada věcí se dá trénovat, různé dovednosti se dají získat i v tom pozdějším věku, ale ty hluboké základní dětské potřeby, jako jsou bezpečí, dobrý kontakt, dobrá podpora v těžkých chvílích, to jsou potřeby, které se dají dosytit jen omezeně. Když bych si to začala rozdělovat, ono je to vlastně docela pochopitelné, že v dětství podle toho, jak se ke mně chováme okolí, jakou roli já mám v tom svém okolí a jak to okolí funguje i bez ohledu na mě, tak vlastně získávám představu o tom, kým jsem a jakou mám hodnotu, ano. Jaký je svět, jestli to je bezpečné, nebo jaké místo, tak. A jaký jsou lidi v mém okolí, ano. Lidi nejbližší, ano. Jestli jsou mi blízko, pomohou, ano. Mohou se ano. O ně opřít, nebo i na ně si musím dávat pozor. A pak je vlastně celkem logické, že když jako dítě se to naučím právě, že hodnotu nemám skoro žádnou, nebo musím bojovat, abych nějakou hodnotu získal, nemůžu věřit nikomu a svět je nebezpečné místo k životu, tak i když v dospělosti už se od toho všeho odříznu, budu žít jinak a po svém, tak zkrátka tohleto nastavení, jakým koukám na svět, se samo od sebe nezmění. Samo od sebe se nezmění a je proto tak strašně důležitý vysvětlovat, že na tom dobrým bezpečném dětství extrémně záleží. A že to, v jakých podmínkách vyrůstají děti v naší zemi, ale všude jinde po světě, strašně moc souvisí s tím, jak se nám potom žije jako společnosti. Jestli jsme společnost, která je zdravá, sebevědomá, soudržná, která umí pomoct lidem v nouzi v těžkých chvílích a nebojí se výzev, je připravená se k různým novým výzvám stavit čelem a hledat řešení. A nebo jestli jsme společnost, která se bojí jinakosti, bojí se vlastně výzev, spíš nás vede k nějaký individuální izolaci, než k propojení, ke spolupráci, soudržnosti a nemá to zdraví, sebevědomí a radost ze života. To myslím, že je kvalita, o kterou je strašně důležitý pečovat a je opravdu důležitý ty souvislosti nějakým způsobem víc jako ozřejmovat, aby co nejvíc lidí chápalo, že investovat třeba do podpory dětí a rodin má extrémní prioritu. A ty země s vysokou, s dobrou životní úrovní, ale i třeba se skvělými výsledky ve vzdělávání, pokud srovnáváme výsledky různých vzdělávacích systémů, nebo i nějakou ekonomickou soběstačnost, tak jsou to často země, které toto, o čem si tady dneska povídáme, již dávno považují za jednu z největších priorit, o který je důležitý pečovat, do který je dobrý dávat velkou pozornost a i velkou část třeba veřejných prostředků. U nás je to ještě
častokrát obráceně. Třeba dáváme spoustu veřejných peněz do těch následků, do hašení těch požárů místo té prevence a péče o to dobré zdravé, aby tím dobrým zdravím zůstalo. A aby třeba ty rodiny, které se dostanou do nějaké akutní, složité, tísnivé situace, by měly včas rychlou pomoc. Aby se z té akutní krize nestala nějaká krize protahovaná, dlouhodobá, z které je potom hrozně těžký najít cestu ven. A jejíž řešení je i samozřejmě mnohem nákladnější a i třeba velmi omezený v tom, co ještě dokáže zachránit, uzdravit. A já si myslím, že vlastně ta kvalita života dětí v naší zemi i přímo ovlivňuje úroveň demokracie, protože zase ti lidé, kteří vyrůstají v tom dobrém prostředí, tak jak jste sám před chvilkou říkal, mají vliv na ten svět, ale taky nesou odpovědnost za to, co v tom světě dělají. Přesně tak. Tak si to vlastně pak promítnou do dospělosti. Přesně tak. A chápou sami sebe jako naprosto přirozenou součást společenství a mají tu možnost zažívat sami sebe jako někoho, na kom záleží, kdo má vliv a kdo může ovlivňovat dění kolem sebe. Není jenom pasivním objektem, o kterém ostatní mocnější mají právo rozhodovat. Tudíž vlastně takové děti mají tendenci vyrůstat v občany, kteří mají chuť spravovat ty společné věci, kteří cítí zodpovědnost za to společné, kteří přemýšlí a vyhodnocují souvislosti, nepodléhají manipulacím a nějaké černobílé optice, kterou nám někdo interpretuje, jak máme žít a jak funguje svět. A mají také odvahu se třeba bránit a vymezovat proti nějakému nespravedlivému chování, který někdo chce uplatňovat vůči nim anebo vůči někomu druhému. A my cítíme nějakou přirozenou potřebu se ozvat, nejenom kvůli sobě, ale i kvůli bezpráví, který zažívají třeba lidi v nějaký zranitelné situaci, protože prostě víme, že nezáleží jenom na nás, ale záleží na každém. A máme nějaký přirozený zážitek rovnosti, že my jsme stejně důležití jako ostatní a oni jsou důležití stejně jako my. Nikdo není víc nebo míň a nikdo nemá právo někomu jinému ubližovat, třeba jenom proto, že je jiný nebo zrovna nějak oslabený. Mně se to hrozně líbí, co říkáte. A jak jsem vás teďka poslouchal, tak jsem si představoval různé politiky z našich různých vlád a vás jako šéfku toho vládního panelu pro práva dětí. A zkoušel jsem si je představit, jak vás jako pozorně poslouchají a říkají, máte pravdu, musíme udělat. A nebo spíš, jak vy mluvíte a oni si píšou poznámky, telefonují. Protože děkujeme, děkujeme. Kdo tam je teď, prosím vás? Nechcete ještě kafe? Jak to spíš vypadá? Co se mi fakt smát, že jste tam asi často se mnou někde musel být. Ne, neříkejte, že ne, jako nechci být nespravedlivá, takže určitě občas se povede. My jsme za to vždycky jako hrozně vděční, že někdo fakt poslouchá a když ještě máme nějaký jako pevný data, který popisujou a nějak pevně rámujou to, o čem si tady teď povídáme, nějakými důkazy exaktními a třeba ukazujou nějaké ekonomické souvislosti toho, proč se vyplatí třeba investovat do podpory rodin v nouzových situacích a kde nám to třeba ušetří peníze v nějakém dlouhodobém horizontu, tak občas se povede, že nějakou tu pozornost získáme a někde něco v tom systému jako posunem. Ale je fakt, že to povídání, který my tady vedeme v nějakém dobrém prostředí a v klidu, tak ono je trošku závislý na tom, že vy tu pozornost tomu tématu chcete dát a chcete pro něj vytvořit ten prostor. A díky tomu můžeme jít i do nějaké větší hloubky a v klidu některé ty souvislosti jako nasvítit, ukázat, pojmenovat. Většinou ta jednání o dětech a o dětských právech a o těch systémových tématech jsou vedený ve velké hektice, v hrozně krátkém čase, kde máme třeba během 5 minut ovlivnit rozhodnutí nějakého konkrétního politika, jestli třeba podpoří transformaci ústavů do nějakých komunitních služeb na podporu právě dětí a rodin, aby mohli být spolu a aby mohli třeba zvládnout i různý zátěžový situace, ale s nějakou dobrou službou, která jim pomůže. A nebo jestli dál budeme třeba většinu těch veřejných zdrojů dávat do nějakých neúplně funkčních řešeních, která jsme ale vytvořili před spoustou let a tak nějak konzervativně je pořád držíme naživu. Takže to ovlivní to rozhodnutí toho politika častokrát bývá o velkém stresu, kdy na to jednání je pár minut času a kdy skoro není šance vysvětlit všechny ty potřebné souvislosti. Proto se nám vlastně někdy cítíme trošku zmar, že spoustu věcí máme nějak popsaných, pochopených, máme spoustu teda těch různých výzkumů a analýz, kudy vede cesta, ale
pořád se z mýho pohledu posouváme na úrovni systému a celé společnosti docela pomalu. V některých těch klíčových problémech, které mají řešení, my ho známe, bylo už leckde vyzkoušený, ale prostě bez podpory těch lidí, kteří mají vliv a moc a v tom prosazení vlastně nejsme tak rychlí, jak bychom být mohli. A to je škoda, protože myslím, že každý jako promarněný život nějakého konkrétního dítěte, který jsme mohli v dobrým ovlivnit, ale neudělali jsme to, se nějak prostě odrazí na stavu té naší společnosti a je to prostě škoda. Myslím, že prostě ty příležitosti, které máme, tak je škoda promarňovat. No. Jste si krásně osvojila tu diplomatickou mluvu. Jo, ha. Pardon. Ne, vůbec. Já bych si z toho jako vycedil, že je to naprd, protože ti politici tomu prostě nevěnují pozornost, jakou by to potřebovalo. Jakou by si to zasloužilo. Protože ta společnost se ozdraví celá, když se na to nedává pozor. Tak. Ale je mi jasné, že vy to říct nemůžete. Já jsem si tak pěkně užil, že jsem to mohl takhle říct. Já děkuju. Máte-li společně jedna, tak vy musíte nechat otevřené dveře. Vy samozřejmě musíte nechat vždycky ten sansourek, aby bylo na co navázat a říct jim prostě hlavy zabedněný, konečně poslouchejte, tak to by nefungovalo. Já tohle samozřejmě říkám, když do těch jednání a volám cestou na tramvaj kolegům a kolegyním, tak jsem mnohem teda jadrnější v těch vyjádřeních. To stoprocentně, no, to máte pravdu. Mně z toho tak trošku vychází, že když to nejde změnit zhora nějak koncepčně, tak je to na nás. Já vlastně právě jsem si skoro jistá tím, že my to musíme jako propojovat ze všech stran a ze všech směrů, že to nejde změnit jenom z dola, ani jenom z hora. My to fakt musíme se snažit měnit jako společně a dohromady. Proto třeba já se a spousta jako skvělých lidí, kteří do těch témat dávají hodně energie, do té agendy ochrany práv dětí dávají spoustu energie, se strašně snažíme o to, čemu se říká jako kolektivní dopad. Jo? Opravdu jako propojovat všechny ty dobrý lidi, všechny ty lidi, kteří mají aspoň trochu ochoty naslouchat, chtít se v těch tématech zorientovat, pomoct nějaký změně, tak je opravdu propojovat, budovat nějakou dobrou kulturu spolupráce a zvyšovat tu míru porozumění o tom, proč na těch věcech záleží a kudy vede ta cesta. Takže my se opravdu strašně moc snažíme o spolupráci s politiky, s lidmi z akademické sféry, z nevládních organizací. Snažíme se strašně moc o spolupráci s tou jako širokou veřejností, dospělou, ale i s tou dětskou. Chceme, aby hlas dětí byl slyšet, aby děti a mladí lidi byli u těch společných debat o tom, co v systému nefunguje a co děti sami pro sebe chtějí jinak. A já si myslím, že vlastně jenom tak se ta změna může dít, když se na ní fakt podílejí všichni, kdo můžou, kdo chtějí. A když to dobrý ukazujeme, posilujeme, nasvěcujeme a říkáme, hele, ono to někde jde. A když to jde někde, tak pojďme se snažit o to, aby to časem šlo všude. Já tady tento díl plánuji, že bude někdy kolem Vánoc. Protože si říkám, to je takové to období těch silných zážitků pro děti, ať už kladných nebo negativních. A vlastně pro dospělé taky. Že i člověk, který říká, já Vánoce neslavím, tak to s ním něco dělá prostě. Tak pojďme zkusit na závěr vytáhnout takové jako malé dárky od vás, jako rady. Jsem dospělý a vlastně, když se takhle zamyslím během toho našeho rozhovoru, tak si řeknu, ty jo, já jsem to v dětství, i když nejsem určitě, jako nemluvím o sobě, ale mluvím jako o potenciálních myšlenkách, které by ten člověk mohl mít, ten divák, posluchač, že si řekne, určitě nejsem z nějakých traumatických jako podmínek, ale vlastně tohle mě trápilo, tohle mě nenaplnilo, nebo a tohle je těžký zážitek a furt mě to bolí, tak to asi něco znamená. Co mám udělat? Víme už dneska, že nejde jenom o ty opravdu jako těžký traumata, který se nám stanou třeba vlivem nějaký nešťastné události. A tam paradoxně častokrát nám ten svět spíš přispěchá na pomoc. Je to zjevný, je to viditelný. Pokud zažijeme nějaký násilný útok, třeba v parku, jako teenager, pravděpodobně se setkáme s nějakou rychlou pomocí, odbornou, ale třeba i těch blízkých, rodiny, přátel ve škole, paní učitelky. Co je ale zrádnější, je takový to nenápadnější strádání, který je třeba opakovaný a který souvisí s tím, že když se mi něco nepovede, tak dostanu facku na zadek. Když se mi něco nepovede, tak jsem trestaný tím, že jsem třeba sám, rodiče mi odpírají lásku, kontakt. Nebo
jiné formy prostě nějakých těžkých zkušeností nás vlastně ovlivňují a zraňují a ponižují a mají na náš život obrovský vliv. Nemusí to být jenom to viditelný, jasný trauma, výrazný, ale můžou to být i vlastně takovýhle opakovaný zraňující zážitky, které se ale do té naší bytosti propisují velmi hluboce a nějak ovlivňují to, jak pak sami sebe vnímáme a právě vnímáme i ten svět a ty ostatní lidi kolem nás. A tohle je dobrý vysvětlovat, že nejde jenom o ty katastrofické události. Dokonce se teď jednoznačně zjistilo, že třeba děti, které zažijou válečný konflikty a násilí, který se kolem nich děje a je blízký, ale mají to bezpečí v té své rodině, tak se s takovou zkušeností vyrovnají s nás, než děti, které vyrůstají v relativním bezpečí, ve stabilní společnosti, ale nemají to bezpečno doma. Vlastně ten zhoubný vliv toho nebezpečí uvnitř té rodiny, kde my jsme tak naprogramovaní opravdu od přírody, očekáváme to bezpečí, potřebujeme žít ty blízké vztahy, ale ty vztahy jsou opakovaně zraňující. Vlastně tenhle zážitek nás ovlivňuje daleko vlastně silněji, zhoubněji, negativněji, než to, kdy to nebezpečí je venku. A to myslím, že je důležitý uznat. Uznat to, že pokud se mi v dětství děli takovéhle zraňující věci, ponižující jednání ze strany rodičů, fyzické trestání, samota, nějaká tvrdá kritika, málo kontaktu, málo lásky, málo péče, málo podpory v situacích, kdy jsem jí potřeboval, tak já myslím, že je strašně důležité to uznat, že se to dělo a že mi v tom nebylo dobře a že mám nárok z toho třeba ještě dneska v těch 45 cítit nějaký smutek, lítost, vztek. Takže za mě ten první důležitý krok je to uznání toho, že se ty věci děly a že na mě měly nějaký vliv. A že není slabost to, že já jsem z toho třeba do dneška smutnej. Je to přirozený. Všichni se tak cítíme, pokud takovýhle zážitky máme. Druhý krok, který je důležitý, je samozřejmě zkusit na to nebejt sám. Najít si třeba nějakou blízkou osobu, buď v nějakém nejbližším mým poli vztahovým, anebo třeba i odbornou pomoc. Někoho, s kým můžu tyhle zážitky probrat, s kým můžu se o těch těžkých věcech pobavit a někoho, kdo mě může být nějakým průvodcem tou cestou nějaký sebeúzdravy. Ukazuje se, že to, co nás nejvíc léčí, tak jsou dobrý, zdravý vztahy. Takže pokud mám dobrou ženu, dobrýho muže, partnera, partnerku, děti, fajn přátelé, tak to pro tu můj úzdravu je to nejdůležitější. Takže pečovat o vztahy, dovolit si i projevit třeba nějakou křehkost, zranitelnost, aby ty vztahy a ty lidi, co mě mají rádi, mohli i tou svojí energií, podporou, láskou se dotknout i těch mých bolavých míst. A to myslím, že je taky moc fajn trénovat tuhle schopnost se otevřít a i ukázat nějakou vlastní zranitelnost, křehkost v tom prostředí, který teď nějaký je už konečně bezpečný a kde ty vztahy jsou nějak vřelý a fungujou. A možná to poslední, co bych ještě doporučila, je fakt si dovolit o sebe pečovat. Dělat si radost, uvědomit si, co je pro mě důležitý, co mě sytí, vyživuje a jít tomu naproti. Dát tomu ve svém životě nějakou větší prioritu. Mám zkušenost, že když se takhle chovám vůči sobě, tak mám i větší kapacitu to potom dopřávat svým blízkým, ať už jsou to partner, partnerka, širší rodina nebo moje vlastní děti. No a mám i pak nějakou větší kapacitu s těmi ostatními dobře bejt fakt přítomný, užít si společný čas, být schopný dobrýho kontaktu, který je fakt kvalitní. Není to jenom nějaký rychlý sdílení toho, co kdo má udělat, kdo co má zařídit, ale je v tom nějaký fakt dobrý, přítomný spolubytí, který je o tom, že můžeme být klidně doma, číst si spolu knížku na gauči nebo vyrazit na výlet, ale jsme v tom fakt přítomní a jsme spolu. Máme dobrý kontakt. To mně přijde, že když do toho života pustíme tyhle kvality, tak je to nějaká cesta k tomu, jak se třeba dostat i z nějakých složitých základů, na kterých se ten náš život kdysi začal stavět. Pro děti můj YouTubeový kanál není, já jsem starý YouTuber, ale dospělí se koukávají. A tak ještě vás poprosím o druhý dárek. Jsem-li rodič, táta nebo máma a bojím se, abych tomu svýmu dítěti nedělal zle. Co s tím? Je něco, o co se opřít, na co si občas vzpomenout? Mě hrozně pomáhá, když si v těch složitých situacích, když jsem
kdy to neudržím právě a dlouho jedu na maximum, nepečuju o sebe, neodpočívám, tak myslím, že v té situaci jako přetížení mám spíš tendenci ve vztahu k těm dětem být nějaká nespravedlivá, nebo být nevrlá, nebo najet do nějakých automatických reakcí, co jsem zažívala já ve stresových těžkých situacích, třeba když jsem byla malá, tak teď to trochu vlastně automaticky poslat dál směrem k těm mým dětem. Takže ta péče o sebe a o svý zdroje je, myslím, dobrá prevence toho, aby se ten automatický pilot destruktivní nezapínal. A když už se zapne, tak já se fakt snažím trénovat nějakou všímavost, umět si toho všimnout, že už zase jedu na nějakého autopilota a zastavit to třeba nějakou jenom velmi krátkou reflexí toho, jestli bych se takhle chovala k dospělému člověku, třeba ke kolegyni v práci, kterou mám ráda, a jestli vlastně teď neopakuju jenom nějaký blbej vzorec, kdy se jakási autorita ke mně chovala zraňujícím způsobem, když jsem byla malá, a já si vlastně jsem schopná na tom modelu dospělej vůči dospělýmu uvědomit, jak je to nesmyslný, jak je to nespravedlivý. Když vy teď byste na mě byl nepříjemný, tak vám řeknu, že je mi nepříjemný, jak se mnou mluvíte, jak se ke mně chováte, ale nezačnu vás automaticky trestat, nebo na vás nezačnu řvát, nebo vás, nedej bože, nezačnu mlátit. Ale vůči těm dětem, máme jako tendenci se někdy, pokud jsme právě třeba nezažili to respektující jako prostředí ve vlastním dětství, tak se chovat z pozice určitý autority a vlastně si dovolíme třeba mnohem víc, než bychom si dovolili k dospělému partnerovi ve stejné situaci stresu, zátěže, naštvání. Takže já se snažím se zastavit a říct si, hele, tohle je nějaká blbost, teď já se k tomu dítěti chovám najednou, jako kdyby mě nebylo rovný a jako kdyby na jeho potřebách nějak záleželo míň než na mých a jako kdybych si k němu mohla dovolit klidně nějaký míň úctivý zraňující chování, než co bych si dovolila třeba vůči kolegovi v práci, na kterým mě ale určitě záleží nějak míň než na vlastních dětech. Což nemyslím pejorativně, ale ty děti pro většinu z nás jsou fakt tím nejdražším a tím, co nejvíc milujeme. A je trochu paradox, když k ním si potom dovolíme věci, které bychom si nedovolili možná k nikomu dospělému, vzdálenějšímu v obchodě, v práci nebo kdekoliv jinde. To je výborný příměr. Takže nezraňovat ty nejbližší, protože sám nechci být zraňovaný a sám si dobře pamatuju, jak mě třeba ty stejné věci zraňovaly. A neumím si představit, že bych třeba to stejný uplatňoval vůči dospělýmu nebo někdo dospělý vůči mně. Jak teďka mluvíte, jsem si vzpomněl na moji maminku, která vždycky říkala, pamatuju si to z těch let, kdy jsem vyrůstal doma, kdyby se svět staral o děti, tak bude celý lepší. Tak s tím naprosto souhlasím. Já vám moc děkuju za to, že jste přišla a věřím, že tenhle ten vánoční díl pro naše diváky byl spíš hladivej než lekavej, ať už jim při poslechu bylo veselo nebo úzko, podle toho, jaké sami mají zkušenosti. A říkám si, že možná to je třeba ta příležitost pozvat, abyste nám napsali třeba do komentářů nějaký svůj malý příběh, ať už hezký nebo smutný. To je jedno, ale který by vlastně ty dveře mohl otevřít. Protože to možná pro dospělého může být to nejtěžší. Otevřít ty dveře i v tom směru, abych si řekl, hele, teď mě se to vlastně taky týká. A nebo v tom směru, abych si řekl, já se k tomu svýmu milovanému dítěti budu chovat jako rovnej krovný. Protože to znamená taky přiznat určitou slabost. Najednou zmizí všechny ty nástroje, na to se mi neptej, až budeš velký, jak to budeš řešit po svým. To najednou nefunguje, to najednou neplatí. A určitě platí to, že když já ukážu svoji slabost, taky tomu druhému dávám šanci být slabý, neskrývatý, ale naopak jí přinést do toho prostoru mezi náma a nějak se podívat na to, o čem je a co spolu můžeme udělat pro to, aby to, co je slabý, třeba zesílilo. Děkuju vás. Já děkuju. Naschledanou. Díky.